Attention foreign viewers, please turn on the English subtitles in the settings of this video to understand me and have fun. Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám na Světových dnech mládeže v Portugalsku. Na začátek si řekneme pár informací. Světové dny mládeže je událost, kterou pořádá katolická církev zhruba každé 3 až 4 roky a při níž se sjedou katolíci z doslova celého světa. No a letos se Světové dny mládeže konaly právě v Portugalsku, přičemž předprogram se konal v Portu a hlavní program pak v hlavním městě, tedy Lisabonu. Po náročné zhruba dvoudenní cestě s 9hodinovou pauzou ve Francii ve městě Clermont-Ferrand jsme konečně dorazili do našeho cíle, druhého největšího města Portugalska, tady do Porta. Portugalci nám zde ukázali také jejich kulturu. Zde můžete vidět záběry z vystoupení na festivalu. A samozřejmě zde nesměla chybět ani zábava. To by bylo pro první část všechno. V té druhé se přesuneme už na samotný hlavní program do hlavního města Lisabonu. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se o nás v Portu starali, za ubytování, za jídlo a hlavně za ten super program, takže moc děkujeme. Pokud se vám tohle video líbilo, tak neváhejte dát like. Pokud se být informováni o další mojí tvorbě, tak dejte odběr a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!